Historie českého zločinu. Díl 112. Brutální zásek. Komentuje kapitán Pavel Rambousek, vrchní komisař ostravské policie. Vole, Marku, volej záchranku. To už bude govno. Oh, fuck off, do hajzlu. Do hajzlu, do hajzlu. No tak, tak policajti. Co udělat musíme? To by byl průser. Víš, že bude. No tak to prdele. Zastav tu sprchu, přestaň tady tu přivět a něco udělej. Tak už tam nezavoláš sama, co? Já, sakra, já to haje. No nemůžu. Musím pryč. Já tady s ní... Sakra! Co? Nemůžu tady zůstat, nemůžu se na ně dívat. Vypadá tak strašně. Vole, proč je modrá? Kam jdeš? Tady máš moje telefonní číslo, kdyby něco. A počkej, si myslíš, si kurva myslíš, že zdrhneš, mě tady s ní necháš. Stejně to celý tvoje vina. Jak se vlastně jmenuješ? Policie České republiky, kapitán Rambousek, slyším? Ano, rozumím. Mladá žena bez známek života. Ostrava Výškovice, Kolmačkova 718. Nález nahlásil Marek Pilát. Ano, mám zapsáno. Jedeme tam. Takže mrtvá holka. To bude zas den. Tento případ se stal na počátku prázdnin roku 2013. Bezprostředně poté, co nám nahlásili nález mrtvé dívky v jednom z ostravských bytů, jsme provedli ohledání místa činu a zahájili výslech Marka Piláta, který událost ohlásil. Lékař záchranné služby si byl příčinou smrti mladé dívky poměrně jistý a i my jsme měli vcelku jasno. Stačilo se po bytě porozhlédnout. Jmenujete se Marek Pilát... Je vám 630 let. V minulosti jste byl opakovaně odsouzen převážně pro drogovou trestnou činnost. Třikrát jste byl ve výkonu trestu. Jste nezaměstnaný. Souhlasím? No ne, tak... Ne, tak docela... Občas dělám brigády, nějaký zednický práce a tak. Co jste dělal v bytě svého mladšího bratra? Tam normálně bydlím, teda jako nebydlím, no, to rekonstruuju, aby se tam mohla to nastěhovat moje ta družka s dítětem. Se nám jako nedávno narodilo, no. Jak často berete drogy? Co? Různě, no, tak když na to přijde. Ale jako mám to pod kontrolou, jo. Můžu si dát cigo? Ne! Jméno té mrtvé dívky. Nevím, do prdele, tak... Kolikrát vám to mám opakovat, ne? Jsi Bára, si to fakt nepamatuju dál, no. Jo, ale tak zavolejte týhle. Prosím? Policie České republiky, kapitán Rambousek. S kým mluvím? Barbora Hrubá. Aha, znáte nějakou Jiřinu nebo Johanu? Johanku Drimlovou. Já vím, proč mi voláte. Chápu, jak vám je, paní Drimlová, ale potřebujeme, abyste nám potvrdila, že je to skutečně Johanka. Ano, je. Pojďte, půjdeme ven. Posaďte se. Dáte si kávu? Díky. Já věděla, že to takhle skončí. A proč, paní Drimlová? Víte, Johanka byla strašně hodná holka. Bezproblémová, krásná, veselá. Dobře se učila, chodila na průmyslovku. Já vždycky děkovala Bohu, že mám tak pohodový dítě, jenomže... Před 2 lety o prázdninách se chytila nějaké party. Vůbec se mi ti mladí nelíbili. No a začaly problémy. Johanko, ty se někam chystáš? Přestaň mě vyslýchat. Na něčem jsme se domluvili. Dokud ti nebylo 18, dokud studuješ a bydlíš u nás... No jo, pořád. Ale nemůžeš mě držet celý léto doma jako v kleci. Jirka mě pozval na pivo, čeká na mě před domem. Můžeš si to klidně zkontrolovat. A
jestli se chceš zeptat, tak ne. Nechodím s ním. Myslím, že s Jirkou byli opravdu jenom kamarádi. Ale byl to on, kdo jí dal poprvé ochutnat trávu. Svěřila se mi s tím. Jednou přišla domů celá vysmátá a bylo to z ní cítit, tak jsem na ní uhodila. No a pak se do té jejich party přimotala jistá Bára. Je to všechno její vina. Barbora Hrubá, ano. No tak, paní Drimlová. Holky se znaly léta. Chodili spolu do školky a pak na základku. Bára byla v podmínce za prodej pervitinu. Snažila jsem se Johance v kontaktu s tou osobou zabránit, ale jako kdybych mluvila nějakým cizím jazykem. Paní Drimlová, znáte Marka Piláta? Ne. Kdo to je? To on jí to udělal? Pilát k policii příliš sdílný nebyl. Dokonce si dlouho pletl jména obou dívek. Světlo do případu vnesla Barbora Hrubá, když se na základě policejní výzvy dostavila k výslechu. Jak došlo ke smrti Johany Drimlové? Matka Johy prostě držela strašně zkrátka. No, nechtěla ji nikam pouštět a dávala ji naprosto mizerný kapesný. Jenže Johy prachy potřebovala, aby měla na matroš. No, a mě by se taky hodili. Tak jsme se domluvili, že si společně seženeme nějakou brigošku. Pro jistotu si to přeložíme, slečno Hrubá. Vy i Johana Drimlová jste potřebovali brigádu, abyste si vydělali peníze na drogy. No jo, tak jsme si minulý týden domluvili, že zajdem na Dýzu do Bruntálu a tam pořešíme, co s tou brigoškou. A Johy sebou přivedla i toho svýho Jirku. Ahoj, Baruno! No čau! Já už se bála, že tě matka drží pod zámkem. Ani omylem. Co piješ, houbu? No jo, dáš si taky? Jasný. Aha. A co pije ten tvůj obě? To je Jirka. Čau. Ale teď já ho znám. Ferne. Ale jo, může být. Čau lidi, co vy tady? Můžu si přisednout? Ale dali, Barune, jasně, pojď. S Jirkou se znáš, ne? Jasně, zdar, kámo, zdar, čau. Tebe bych tady nečekal, ty. Já tebe taky ne, vole. Dalibor byl dobrý kámoš. Jeden čas to táhl s Johaninou ségrou. Věděl, že Johy bere perníka, že ho má většinou ode mě. Občas si dal s náma. A taky věděl, proč scháníme ty prachy. A jak často Johana Drimlová užívala drogy? Tak jako víkendově. A v docela malých dávkách. Kouřila, šňupala nebo polikala. A taky jsme si spolu občas zahulili travku. A vy sama jste závislá na drogách, slečno Hrubá? Ani omylem. Já si šlehnu perník tak maximálně 3x do týdne. Tak co, smrknem? Já mám skvělý matroš. Kdo má zájem? Já jo, akorát bych teda potřebovala založit, já jsem na suchu. Ale. Já mám svůj. Dík. Dáš si, Jirko. Hele, já ne. Mě piko nedělá dobře. Já si zahulím svoji trávu a budu v pohodě. Hele, ty, Dali, mohl bys mi teda půjčit? Já ti to vrátím, jenom co si najdu nějakou brigošku. Já fakt scháním. To je jasný, jasný. Bára říkala. O ničem bych věděl. A co je to za brigošku? No, takhle. Ona ta jako není úplně klasická brigoška. Prostě jako, my se tady si říkem, příští víkend chystáme na jednu chatu na Čelednou. Za kámošem. On tu chatu jakoby rekonstruuje, jo? A my mu s tím občas pomáháme. Tak mě napadlo, že byste tam mohli jet s náma a trochu nám píchnout, ne? Co? Budem stavět schody. A co je to za maníka? To neznáte. Jmenuje se Marek. Je trochu starší, ale je v pohodě, jo? No, naprosto. Jakože my budeme makat na stavbě? Ne, no, vy určitě ne. My jsme si spíš mysleli, že byste tam mohli třeba pouklidit. Pouklízet, ne. Ne, prostě byste tam třeba pouklízeli a on tam má Marek vždycky roznej bordel, takže by mu to pomohlo. A kolik dává na hodinu? No právě. Mě Marek třeba nedává prachy, ale rovnou péčko. Ne jako porno, že jo, ale jako peří prostě. Máma troše dost, že jo. No, tak to nebude problém. Hele, určitě vám dá taky. Vy co tam odpracujete, že jo, tak. Víte co, já to domluvím.
Chata v Čeladné, na kterou se měla čtveřice kamarádů následující víkend vydat, patřila otci Marka Piláta. On sám byl totiž v exekuci, proto na sebe neměl napsaný žádný majetek. Jednalo se o polovinu dvoudomku, který sloužil k rekreaci. Na tuto chatu jezdil Pilát už jako dítě s rodiči a bratrem. V posledních letech už tam však jezdil převážně jen on, zval si tam kamarády a snažil se chatu rekonstruovat. Zažádali jsme o domovní prohlídky v obou nemovitostech, jak na chatě, tak i v ostravském bytě, s cílem zajištění důkazů a stop, zejména drog a věcí sloužící k jejich aplikaci a distribuci. Na další týden jsme byli domluvení, že nás v pátek Dalibor všechny veme do Čeladné autem. Když jsme se sešli, Johana vypadala děsně, ale nám to bylo fuk. Těšili jsme se na boží víkend ve čtyřech. Dalibor totiž tvrdil, že ten jeho super kamarád Marek v Čeladné vůbec nebude. Že mu dal klíče a že si tam budeme moct dělat, co budeme chtít. Pan Dalibor Čirůvka? Ano. 32 let. Pracujete jako dělník, občasně vykonáváte různé zednické práce. Jste uživatel pervitinu, v minulosti jste byl trestán pro majetkovou trestnou činnost. Vždy to byly podmíněné tresty. To souhlasí. No. Znal jste dobře slečnu Johanu Drimlovou? Tak normálně. Chvilku jsem chodil s její ségrou. A Marka Piláta? Marka asi tak 2 až 3 roky. Pomáhám mu na chatě s opravama. Co se dělo v Čeladné minulý víkend? No, my jsme si chtěli udělat volno. Trochu popracovat, pobavit se. Přijeli jsme tam asi v 9 večer. Tak jo, jsme tady. Ty vole, tam se svítí. Jsi říkal, že Marek nebude doma, ne? To mi taky říkal. Víte co, počkejte tady, já to tam zajdu domluvit. Šel jsem dovnitř, Pilát seděl na gauči a bylo na něm vidět, že si něco šlehnul. Čau. Nazdar. Kousto jsem přitáhl. Jirku a 2 buchty, jo. To jsou kámošky, jo. A jsou v pohodě. Hmm. Fakt. Říkal jsem si, že by ti mohli pomoct. Hmm. Třeba s úklidem. Ale dneska v noci postavím schody, jo. Musí se nanosit šutry. Šutry z řeky, jo. Jo, jo, jasně, no tak to je jasný. Hele, něco uděláme. Ale dal bych to zlehka, jo, na začátek. Protože my jsme si to chtěli udělat takový volnější, jo. Mm-hmm. V pohodě. Jo. Hele, tak já pro ně zajdu a trochu jim vezmu, jo, můžu? Hele, hodně kamení, jo, hodně šutráku. Jo, hodně kamení. Vzal jsem ze stolu sklo s pervitinem, který tam leželo, a odnesl ho do auta. Společně jsme vykouřili šlukovku a asi po 3/4 hodině jsme šli dovnitř. Na chatě jsem se nejdřív ptal, jestli někdo u sebe nemá kapsle. Bára řekla, že má, ale když je hledala, tak jsem jí řekla, ať už je nehledá. Že je lepší si zabalit perník do kapesníčku. Protože když je v kapsli, rozpouští se klidně i půl hoďky, ale v kapesníčku je nájezd už třeba za 5 minut. No, pak jsem si vzal péčko, co leželo na stole, dal jsem si ho do kapesníčku a sáček jsem vrátil na stůl. Holkám jsem řekl, ať si vezmou, jestli chtějí, že já jim to dávat nebudu. Pilát, ten zatím kouřil sklo, který jsem přinesl zpátky z auta. No a pak jsem šel dělat schody, asi do 2 do noci. A pak jsem usnul v křesle. Pan Jiří Němeček, dělník, zaměstnaný u pozemních staveb. Dosud bez trestní minulosti. Ano. No. Jak probíhal společný víkend na chatě v Čeladné? V pátek, když jsme přijeli, tak napřed holky s Daliborem v autě společně vykouřili šlukovku. A vy? Já ne. Já jsem venku před chatou kouřil trávu. Mě péčko nedělá dobře. Byl jsem
trochu spruzelej, protože jsem si víkend s Johy představoval jinak. A jak? Prostě, že budeme spolu. Johana napřed vypadala zralá akorát tak zalehnout do postele a potit se, ale po perníku se jí udělalo dobře. A tak jsme šli všichni nosit z řeky kamení na ty schody a nosili jsme je až do rána. Zpočátku se zdálo, že partička na chatě zažije vcelku pohodový víkend. V průběhu soboty Johana s Bárou na chatě uklízeli, pomáhali vozit kameny. V sobotu se sami dvě šli projít a narazili na nějakou vesnickou diskotéku, kde chvilku pobyli. Mimo chatu se pak potkali s Jirkou a Daliborem, na hřišti si házeli s plastovým letajícím talířem. Celý den průběžně všichni užívali drogy. Nad ránem se vrátili zpět na chatu za Markem. Zaholím a jdu spát. Jdeš taky, Johano? Nejdu. Ježiši, ty jsi tak nesnesitelně nudnej, Jirko. Proč bych měla chtít jít spát? Já se chci bavit. Jak myslíš? Jsem děsně utáhnej. Hele, tohle všechno musí pryč, ty vole. Tady není grnutík. No to jsem nanosil, ty vole, to je snad 80 popelníků tohle. Co mu je? Šel do lesa, to se Markovi občas stává. Kam že šel? To se tak říká, že šel do lesa, nebo taky, že má bubáky ve skříni. Prostě takový stavy, kdy vidíš věci, které nejsou pravda. Ten je teda fakt dost hustý. Hej, to já tohle nemývám, jo. Já mývám záseky. Třeba jsem si jednou 2 hodiny zavazovala tkaničky, jako vážně, 2 hodiny v kuse. Je stejný. Pořád to se taháte, tady se to všude válí. Já vám říkám, že tady ty popelníky nemají co dělat. Nedávno měl stíhu, že jsou někde v domě ukrytý drogy, který tam údajně nechali jeho kamarádi z neexistujícího večírku. No, běhal po chatě s baterkou a se zapálenýma svíčkama jak po minuty. No prostě si byl jistý, že to tam někde je. Nakonec se snažil odloupnout i obkladačky v koupelně. No pak? Tady a odneste to. Hej, necháme ho bejt, to nemá cenu. V tomhle bordelu se fakt nedá spát. Pojď si lehnout, Johanu. A vy už toho taky nechte, sakra. Počkej, jako neber mi jiné. My si dáme ještě lajnu, že jo, Johy? No jasně, přeci v tom barušku berušku nenechám samotnou. A teď spát nám večírek teprve začíná. Dobro. Co je nech mě? Mně se nechce. Nechybej, tak slyšel, že s tebou nemá chutit na vzduch. Pojď ven, slyšíš. Chci si s tebou na chvilku rozumně promluvit. Žiž, no jo. Hele, brzdi, Johano. Chceš dopadnout jako on. Jako kdo? No kdo asi, Marek, ne? Že si vyspat, jsi jako moje máma. Na tyhle ty keci nejsem zvědavá. Kašleš jako blázen. Seš evidentně nemocná a do toho se už druhý den v jednom kuse sjíždíš. Myslel jsem, že si uděláme hezký víkend, že budeme spolu, ale ty seš celou dobu tak světá, že se s tebou nedá ani povídat. Vůbec si mě nevšímáš. Chováš se jako robot. Když ti to vadí, tak tady taky nemusíš bejt. Nikdo tě tady nedrží, ty chudinko. Jdi si kam chceš. V neděli ráno se Jiří Němeček pohádce s Johanou rozhodl z chaty odjet a přemluvil kamaráda Dalibora, aby jel s ním. Pilát zůstal s Bárou a Johanou na chatě sám. Podle jeho výpovědi byl spokojen s tím, jak mu dívky na chatě uklidili, a tak se jim rozhodl nabídnout další takzvanou zakázku ve svém, přesněji řečeno, bratrově ostravském bytě. Ačkoliv při nabídka honoráře výslovně nepadla, obě dívky předpokládali, že odměnou bude opět pervitin. Slečno Hrubá, kdy jste se vy, Johana Drimlová a Marek Pilát přesunuli z Čeladné do Ostravy? Nikdy na večer. Marek jel... jako Marek jel na kole, my na koloběžce a pak vlakem. No a co se dělo pak? Jako... Když jsme přišli k Markovi do bytu, řekli jsme mu, že jako potřebujeme další péčko, aby jsme mohli začít s tím úklidem. No a Marek vytáhl 3 kapsle. Jako vzali jsme si všichni a pak jsme ještě zahulili travku. No bylo to potřeba, protože jsme už 2 noci nespali a jako pořádně nejedli, tak jsme byli dost unavení a potřebovali jsme nakopnout. Marek se pak odklidil ke kompu. Podívám se na net, jestli už se lidi probrali a co kdo zase nazdílal.
Já se snažila dát dohromady ten bordel v kuchyni a Johana lítala po obýváku a pořád se ptala, kde má co uklidit. Markovi to bylo úplně jedno. To jsou keci tohle, to jsou samý keci. Tady jsou všichni chytrý a nikdo to nevidí. Marku, můžu tohle to vyhodit? Jo. A tohle to, kam to mám dát? Já nevím, teď počkej ty vole. Tady musím něco napsat na face. Já mám strašnou žízeň. Jo, tak si dej něco k pití a neotravuj. Kde teče voda? Když jsem vyndanej, tak mě to tak točí. Ale mě je blbě, dost, jako dost blbě. A ještě musím přerovnat koudel syčí a všichni jsou moc nízko, ty kachličky a okno otevřít, aby vzduch byl. Jo. A já jim to všem řeknu, ty vole, já jim to řeknu. Mimomístníci, vzduchožrouti, plevelníci, ty vole, vy nejste víc než lobotomizovaná paprika. Ty vole, lobotomizovaná paprika. Ale myslíte, že jste byli zrazeni a naprosto cokoliv je důvod k hysterii a hádce? Asi po půl hodině přijdu do obýváku. Marek visel na netu, byl úplně mimo. Johana sebou mrskala, měla zrychlený pohyby, mluvila z cesty, vůbec se neudržela na nohou. Hrozně sucho. Sucho v puse. Ježišmarja, co je? Ty vole, Johano, prober se. Ale klid, klid. To znám, to za chvilku přejde tohle. Takže, vy se chcete spasit, protože víte, že brzo budeme krysami na vyhubení všichni? Horko, já se musím koupat. Ale to jezero, já. Vykašli se na ten komp a pojď mi s ní pomoct. No jo, pořád. Klid, ale klid, chyti. Chyti za nohy, odneseme ji do koupelny a strčíme ji pod sprchu, jo? Tak pojď, zaber. Jo, ano. Uklini se, to bude dobrý. Přijde. Nekopej mě, pojď. Pojď, schladí se. Já chci domů, puste mě k mámě. Horko, já žízeň. Pomoz mi s ní do vany. Sprchovali jsme ji tak, jak byla, oblečenou. Vlažnou vodou. Ale nepomáhalo to. Bránila se, vyskočila z vany, cukala se, schazovala věci, běhala. Snažili jsme se jí držet, co to šlo. Horko, ažízeň, polám za kránku. Nešil ty vole, nešil, hele. Nešil, já jí dám apaurin, jo, to vždycky zabere. Správně se to má píchat, ale stačí tu ampuli rozpustit ve vodě. Musíte ho vypít, jo, je v tom diazepam. Zatím to každý ho postavilo na nohy. Ne, no, počkej, napij se. Johano, musíš se napít. Klid. Já nechci. Otevři pusu. Slyšíš? No, tak. Polkni to! Sakra! Ona to vylila. Nevypila skoro nic. Jo, tak rozloukni tu druhou ampuli a nakapej to rovnou do pusy. A fakt to pomůže. Jo, a dámy, bacha, třetí už nemám. Asi po půl hodině sebou Johana přestala mrskat. Sklidnila se, tak jsme ji položili na gauč. Marek tvrdil, že to už zažil víckrát. Že to bude cajk. No vidíš. Tak pojď spát. A mě klid. Všechno je to o psychice. Drogy jsou o zábavě. A zasmát se. Bejt prostě v pohodě. Johana ležela na zádech. Já na zemi vedle ní. Objímala jsem ji. Pak jsme všichni usnuli. Ze spaní jsem slyšela divní zvuky. Marku, zbuď se. Co to dělá? Nevím, to je asi kašle, ne? Takhle kašle celou dobu spí. Obrátili jsme ji na bok, aby se nedusila. Už se necukala, jenom pořád mluvila, jako by ze spaní. Zdálo se, že je jí líp, tak jsme spali. Jenže když jsem se ráno probudila... Ježiši Kriste, Johano, no tak prober se. Marku, vstávej. Neštvi. Ona nedechá. To není možný. Ty vole. Pojď, vezmi. Tak jsme ji zas odnesli do vany. A Marek ji začal zase sprchovat. Poslouchej mě.
až se tě budou ptát policajti. Rozhodně neříkej nic o žádných kapsích, ani o tom, že jsem něco dával Daliborovi a Dalibor to dával vám. V opeří ani slovo, rozumíš? Tu dávku, co jste si dali u mě, tu přinesla Johana. Je ti to jasné? Fuck off! Do hajzlu, do hajzlu, do hajzlu! V průběhu trestního řízení bylo zadokumentováno, že smrt Johany Drimlové nastala v souvislosti s jejím několikadenním kontinuálním užíváním pervitinu. 36-letý Marek Pilát byl soudem uznán vinným z trestného činu nedovolené výroby a jiného nakládání s omamnými a psychotropními látkami a zjedy a byl odsouzen k nepodmíněnému trestu odnětí svobody ve výši 12 let. Jeho 33-letý kamarád Dalibor Čírůvka byl odsouzen k 7 letům odnětí svobody rovněž za nedovolenou výrobu a jiné nakládání s omamnými a psychotropními látkami a zjedy. Na základě odvolání mu byl však trest snížen na 2 roky s podmíněným odkladem na 5 let. Barbora Hrubá odešla bez trestu. Nebylo prokázáno, že by ona sama Johaně pervitin dávala či prodávala. Zabývali jsme se také tím, jestli Barbora Hrubá nenese případnou trestní odpovědnost za to, že kamarádce neposkytla náležitou pomoc, a to ve chvíli, kdy začala kolabovat. Podle znaleckého posudku však nelze s jistotou říci, že by při včasné lékařské péči byl život mladé ženy zachráněn. Možnost její záchrany se jevila spíše jako nereálná.